Vojta začíná první postavu. Je to tak, Vojta začíná první postavu, Marcel začíná, respektive pokračuje jakožto druhý a vy je pozorujete a potom to promítnete do hlasování. Takže... A hlavně poprosím porotu, aby dávala pozor. Děkuju. Přesně tak, já už předávám mikrofon. První dubbing contest v podání Vojty Kačírka a Marcela Latky je tady. Jeden. Prosím tě, já jsem ti jasně říkal, že tady máme záhnout doleva, ty jsi šel úplně jiný. Já vím, že jsme jako manžele, ale tak bys boss mohl trochu poslouchat. Dobře, no tak nevadí, nemusíš mi říkat svůj názor. Ale tak kámo, víš, já jsem ti řekl, co jsem myslel. No dobře, tak prosím tě, aspoň si trochu promysl, než vezmeš. Ty vole, co to furt mluvíš? Ježišmarja, já jsem ti říkal, že tady máš doleva. Jdi někam. Víš, to se mi nelíbí, víš. Ježíš, tak si kup GPS, já nevím. Ty vole, tak si vystup. Fakt mě nebavíš, jako... Co to má znamenat, prostě. Ale prosím tě, tak já budu řídit, jo, bude to OK, prosím tě, já tě mám rád, jo. Hele, co mi tam vzadu, jako, tak jako asi řeknu taky svůj názor, ne, ježišmarja. Ty vole, Johna, ty jsi mu ustřelil hlavu, to není možné, teď mám všude krev, cože? On je fakt mrtvej, ne! Johne. Ježišmarja, prosím, tak se ho trochu stryknu, ježišmarja, mám cílovou spoušť, že to je toho. Víš co, ale tohle mě fakt nebaví, vždycky někoho zabije. Ježišmarja, no tak jsem trochu studil, tak vyměníme potým, no to je toho, ježišmarja. Ale jako to fakt ne! Jak ne, prosím tě, tak jak prostě ne! Jak ne? No ne, nedělej už takový věci, nezabíjej lidi na potkání. Ale prosím tě, no tak jsme si vzali taxík, no tak já jsem no, to mě nezajímá, hej, prostě takový věci dělat nikdy už nebudeš, chápeš no, to? Dobře, no tak dobrá, ale si, já ti říkám, hej, zabiju tě na rovinu, nebo zavolám Johnnymu. Zavoláme, ne, prostě zavolám tady mu, co bude dělat. Už mu volám. Dobře. Prosím tě, abyste se nevytočil Halinu, jo, Halina ti neporadí. Ale tady, máme problém, byli jsme kámošem. Co s tím? Veliký potles vás všech patří komu, Lenko? No tak já jsem na váš kastel. Tak to udělejme šalamensky. Vojtěchovi Kačírkovi a Marcelovi Latkovi psáno z D, prosím pěkně. Tleskáme jim, respektive už jsme jim dotleskali, viděli jsme Pulp Fiction. Doufám, že ten třetí, který přišel vzadu o hlavu, nebyl Přemek. Přemku, na tebe taky přijde. Já bych poprosila, aby tady Marcel zůstal. Přesně tak, Marceli, protože ty si teď vylosuješ film, ve kterém se utkáš s Přemkem. Pojedeme systémem každý proti každému. Jej, tak máme tady Matrix. Co na to říkáš, Přemku? Já jsem viděl jenom první díl, takže jsem docela v čudu, ale uvidíme, co se dá dělat. Ale možná o to lepší, ono tady jde o kreativitu, nemusíte člověk úplně dabovat, tak jak to bylo. Takže já vám předávám, nebo tobě předávám mikrofon a můžete se do toho pustit. Dnešní svíkám. Přemku, uhejbej, koukám. Jo. A hele, ty pojedeš první postavu, nebo já nevím, střínem si. OK. Raz, dva, tři, teď? Sakra, kámo. No, znova. Kámen, nůžky, papír. Kámen, nůžky, papír. To ještě nevíškáme. Papír. Takže začínáš první. OK. Můžem? Jo. Jenom. Ale... Kámo, tohleto křeslo je fakt hrozně příjemné. Hele, ale jo, víš, já jsem chtěl koupit jiný v té IKEA, jako líbilo se mi tam bílý. Hej, hovno, ty krávo. Ty vole, bylo jenom za 1590 korun, víš, jako říkali jsme si, že koupíme levnější, jako, protože je ve věnostní kartě, ale koukej, tady ten čip, zapnu telku, vidíš New York, hovno, koukej na to, sedni si, prosím, sedni si ke mně, no, lidi chodí, auta jezdí, ty vidíme, ne, ty vole, New York, prosím tě, sedni si, říkám, fakt sedni si. Jo, já si sednu, počkej. Ale už mě to nebaví, sedni si, nebo končíme. Jo, dobře. Jo? Ne? Hovno, počkej. Ale tohle je skutečnost, vidíš, jak to ve skutečnosti vypadá? Do piči, New York v piči, ty vole. Ne, podle mě je v piči celá Amerika, víš jak? Hovno. Ne, žádný hovno. Prostě
Všude je to ztracené, ale my jsme co? Ty vole, já jsem se furt nesednul, ty vole. Ale my jsme čarovní, koukej, vidíš tady všechny tyhle ty videa taky. Já to vypnu a budeme si zase sednout do normálního křesla, jak to bývá, víš? Ty kožený křesla jsou stejně nejlepší, kámo. Kůže. Ukaž se na to. Čeká tam na tebe tvoje holka a ona ví, co chceš. Baterky. Baterka? Dobij si energii. Fakt baterka, kámo? Ty vole, baterky ne, já nechci baterky. Ale ona říká, DC, potřebuju tě celou noc. Energizer, jedině ty vole, ty růžový králíci s baterkama, ty vole. Ty jsou nejvíc funkční. Ty vole, Leo, kam říkáš? Tak děkujeme i dabingovému týmu. Já musím říct, že ještě že máme po 22. hodině. Přesně tak. Ten slovník, ale dobrý. Pro zajímavost teda, když už jsme si řekli, ať je to 1:1, takže 1:2 to ještě nebyla, takže Přemku, ty tu zůstaň a poprosím ještě Vojtu. Teďka bych měla dát vylosovat Přemkovi, ale už máme jenom poslední lístek, takže to nemá zase tak složitý. Klasická karlovarská oslačka. Pán prstenů. Ale oblečený na to seš slušně, uvidíme, co na to Vojtěch. Pánové, pán prstenů a vy dva. Stříhneme si zase, stříhneme si. Tak dobře, stříhneme si. Kámen, nůžky, papír, začínáš první. Dobře. Tady bych tě chtěl ukázat takovou novinku, je to opravdu úplně nový na trhu. Ty krávo, koule, ty vole. No, ale to není úplně koule, jako když se zamyslíš, víš? Ty vole, ale tak, jako, já zase zakryju. Tak počkej, proč to schováš, já ti to chci ukázat, ještě nevíš, co to má za nový novinky, že jo? Já jsem tady trochu sednu, já už jsem takový trochu docela starý, ale mám takovou otázku, koho si prosím tě tak jako volil? Hele, já jsem volil Schwarzenberga. Ale já taky, to je divný, protože mě urny ukazovaly trochu něco jiného. Hele, v tom Palantíru se můžeš dívat jedině na Zeman. No tak to je zajímavý, protože, počkej, nebylo to jiný den tak trochu? Ne, tak počkej, to si trochu vyjasníme, tak tady nebudeš odcházet z konverzace. Tady mám poslední slovo já. Víš? Nevíš? Tak poslouchej. Já si myslím, že nejlepší jsou Teletubbies. Ale taky by mohlo být Krteček v kalhotkách. Drž hubu! Žádný Teletubbies, vole. A co Krteček v kalhotkách? Drž hubu, ti říkám! Krteček! Nejlepší je Krteček v kalhotkách. A jestli vyšáhneš na myšku, tak něco zažiješ. To bolí! No to tě teprve bude bolet. Já ti ukážu kapoeiru. Tady máš ty svině! Myslíš, že jsi lepší než já? Tak poslouchej. Papalala, ty svině! Počkej, nejlepší je rak s kalhotkama, tady vyšlem a jedeme dál. Tak si užij svoji slávu. Tak má tvoji Ty holo. jsi mi si bral nemohl s tím chodit, ty svině. Jo, nehraju fair play. Ty to víš, magnetismus, plus a minus se přitahujou. Matika byla moje slabá stránka. Už jsi byl někdy na pouti na Motočí se jumpu, tak se prolej. Takže děkujeme poslední dvojici. Já myslím, že zejména díky Přemkovi by se i spousta pohádek stalo filmy pro dospělými. Já jenom zopakuji, pardon, že to byl Přemek Adamec alias Přemysl třetí dobyvatel a Vojtěch Kačírek alias Arktodus Pernič první.